Takhle to mělo vypadat na celém Žižkově asi. Betonový, všechno jako stejný vevnitř, uniformní, no. Mě to baví, ty paneláky, protože v tom žiju jako od dětství, no. Ale tak mi je příjemný tady i dělat. Dneska jsem trošku nervózní, tak jsem si tady udělal poznámky, o čem budu mluvit. Jsem Michal Drozen, jsem vlastně z ateliéru Jiřího Petrboka z Akademie výtvarných umění, kde jsem do minulých roku studoval. Já ještě bych se chtěl představit svojí přítelkyni, která tady to tam není, a jmenuje se Linda a vlastně maluju teď podle fotek, který ona pořizuje. Jmenuji se Jiří Petrbok, jsem vedoucí ateliéru kresby na OVU. Ale já si myslím, že toto je vlastně jako dobrý, že to právě dělá podle fotek těch přítelkyně, že to je takový trošku konceptuální. Píš takový dokument, no, jakože o mě, který sám dělám. I to, co tam maluje, že vlastně to není, že tam řeší spíš takovou tu sociální stránku svého života, než jakože dělá obraz. No. Když něco dělám, tak většinou nedělám jednu věc, ale dělám určitý cyklus věcí. Maloval jsem třeba boty, nebo jsem dělal akvarely, jsem maloval ovoce. Přítkoval jsem to jakoby nálepkama přímo z toho. Nebo jsem maloval jako matchboxy a prostě angličáky. Fakt jako v životní velikosti, na malý prostě rámečky. Dělal jsem jakoby spoustu věcí, až jsem došel k tomu, že jsem udělal tu kompozici z těch svých obličejů. Ten každý prostor byl úplně jiný a prostě bylo jich strašně moc. Takže jsme si nějak společně vlastně přišli k tomu, že by to měl, že vlastně se dají všechny ty portréty k sobě na jednu stěnu a že to je ten Michal Drozen. Prostě to narostlo jako do úplně obrovského měřítka, protože jsem zakryl celou stěnu portrétama sebe. No a asi už nebyla jakoby cesta jiná, než začít stvárňovat celou figuru. Začal jsem se soustředit na to, popisovat tu realitu. Prostě předtím jsem dělal vlastně výstavu self-portrait v galerii AM 180 kolektiv, kde jsem normálně čísloval ty obrazy, podle, jakoby bylo to chronologicky, bylo to 23 figur, chronologicky jsem je čísloval a prostě byl to určitý záznam jakoby časový. Teďkonc ty obrazy se snažím dělat víc jakoby samostatně, přímo pro výstavu ve startupu. My jsme pro výstavu Startup and Down připravili ještě takový special katalog. Je to spolupráce mezi mnou a Petrbokem, kdy vlastně vyměnili svoje kresby a jako jeden tomu druhému do nich vždycky něco jako kreslil. A vycházel jsem čistě z toho jeho deníku. No tak jakoby ten jeho den, který on si zaznamenává, jako nějakým způsobem doplnil a komentoval třeba. No. Prostě Míša píše. No.